Předtím chtěl, ne? Jsem říkal, že Dan ani proklasek nejde. Jak je dneska všem fajn, ty vole. Ale nebudu teď. Takové baza. Se má nádor na noze, nebo co? No, chtěl jsem stejný měsíc. Postavit jména rozpis. 2 měsíce překýval něco, ty vole. Páně jsou za kousek. Jak prda, ty vole. To ano. A že to, že určitě bude ráda chodit na koberec chcát. No. Ale ona není pes, ona to nebude přechcávat, Dana. Když jsme měli psa, tak to tam celý zechčí je sám. Hlavně za tu krabici, viď? Ale tam měl svůj tón. V tom pokoji. No jo, ty vole, to pozor, aby nezežrala. Tón.